Jmenujeme se kapela Eutanázia, jsme z Ostravy, z České republiky. Děkujeme, jste skvělí. A jak moc jste hlasití? Kolik? Hej, slabé, ještě? Výborné, až mi z toho spadl mikrofon. Dáme něco folklornějšího. Unspoken. No, myšluje, že to je melancholický metal, melancholic metal. Začínali jsme, budu mluvit česky, začínali jsme jako doom metalová kapela, ale postupem času jsme škatulky dali pryč. Je to dneska opravdu o tom, že snažíme se hrát atmosférickou hudbu a nedbáme na to, jaký je to styl. Pro nás styl žádný není. Jak vám se podobá Nysa? Či první raz jste si tady? No, jsme tady po druhé, hrali jsme tady před rokem a vždycky to stalo za to, vždycky to bylo dobré. Jako lidi reagovali, atmosféra byla skvělá, bylo to super. Pořadatelé perfektní, že bych teda mohl říct, že v České republice občas taky je taková služba kolem, ale bohužel v České republice to není ono, jako tady přímo v Nise. Perfektní zázemí, že se starají pořadatelé o všechno a to je perfektní, že kapela určitě jakákoliv se tady ráda vrací. Zdravíme všechny fanoušky z Nise a z okolí, ať příště přijdou znova a ať se mají fajn, když si chcete něco dovolit. Spaňavý festival i Nisa je number one. Super. Děkuji. Děkuji.